Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Dane mě poslal záznam, takže my budeme svědky jeho polétání si se Spitfirem F Mark 9C. Pojďme se tedy podívat na to, jak se jemu a jeho kolegovi vedlo v této bitvě proti Rusům. Tak, mapu určitě všichni poznáte. Nemusím ji tedy vůbec zmiňovat. Dane a tuším, že Phantom ještě s ním letí z klanu první CSAčka, jestli se nemýlím. Ano, tady je Phantom a ten vidíte, že má P63A pomlčka 10 King Cobra. Pojďme tedy se mrknout na to, jak se povede Spitfireovi v bitvě proti sovětským nájezdníkům s odpuštěním. Sám jsem na to zvědav, protože poslední dobou musím se přiznat, že spojenci na mě dělají lepší dojem, než tomu bylo před několika měsíci. Takže sám jsem na to zvědavý, jak to vlastně v podstatě dopadne. Vidíte, že hra není příliš dlouhá, takže to bude poměrně hektické, no a já se na to, myslím si, popravu společně s váma budu těšit. Tak, enemáci už nejsou daleko, my jsme se přenesli o nějaké 2,5 minutky a vidíte, že P8, P16, lavočka 5, SBčko, čili raz, dva, tři, ve své podstatě ani ne nebezpečné, nebo, ale prostě a zkrátka, jsou to bombardéři, aha, tak dokonce čtyři. Rusové teďkon, nebo respektive hráči, co hrají za Sověty, mají v tomhle ohledu malinko nevýhodu, protože těch bombardérů přibylo. Naopak u Britů a Američanů bombardérů ubylo. Proč tomu tak je, je mi záhadou. Bývaly doby, a vy si na to všichni jistě vzpomenete, že to bylo přesně naopak, že spojenci trpěli na to, že v jejich týmu byl přehršel bombardérů a naopak na druhé straně například nebyl ani jeden nebo jenom jeden. Teď už ta situace je jiná a zaplať pánbu za ní, tak Gagarin udělal jednoduchou věc, že maximální množství bombardérů jsou 4 kousky. Problém je v tom, ještě bych to vylepšil, a tady vidíme Dejna, jak si to slyští na chudáka I-16, kterou teda totálně sprznil úplně skutečným způsobem, no stane se, to je jasné. Nuto podotknout, že I-16, pokud to byla ta kanonová, tak má BR-ko 3.0, kdežto Dane, jeho Spitfire má BR 4.0. Tady už nám leze pěkně do rány LA-5, Drago. Teď si uvědomil, že průser. No a udělal to nejhorší, co mohl udělat. Vidíte, že vytáhl ho Dejnův kolega, Phantom, jako velmi, velmi pěkně. Ale teď jsme viděli buď nepřesnou střelbu, nebo něco, co se tam, ale teď to napravil Dane. Něco, co se tam stalo, prostě zásahy tam sice byly podle mého názoru velmi pěkné, nicméně nějak nic se nestalo. Phantom tady útočí, pojďme se rychle podívat, jak dostane nakládačku od té P8. Pěkně takhle ze šestky, to je úplně to nejlepší, co můžete udělat, tak schválně. Všechno pod. Teď už to bude těžký, ano. Přesně takhle dopadnete, když jdete na P8 s prostě a zkrátka, to je bohužel. Tak tady jste viděli jasný příklad, jak to nedělat. Na P8, ale tak nemůžeme se smát, protože to je kokotina. Každý to někdy udělá takovouhle věc, každý. Jo, já taky. Na P8 a vůbec na bombardéry je ideální jet z přední polosféry a nebo ze spodu. Ze spoda, ze předu, jo? Pokud možno, protože tam ten bombardér bývá nejméně bráněn. U P8 je tam, tuším, pouze a jenom kulomet, ten přední, který by vás mohl nějak eventuálně ohrozit,
ale nic jiného. Jakmile dokončíte ten nálet, tak se musíte samozřejmě otočit a bokem, jo, takže uděláte nálet a bokem pryč, aby vás zasáhly ty zadní věže v těch nožkách. Dane, uvidíme, jestli to udělá dobře. Vypadá to, že už je nad letištěm, vypadá, že bude chtít na něj spadnout ze zora. Já osobně bych se na tu P8 normálně vysral, jako jo, ale Dane to vidí jinak. Tak to jsem teda zvědav. Musel by ho trefit opravdu šikovně. Zatím to vypadá, že jde na ní blbě. No, uvidíme. Třeba bude mít štěstí. Už po něm střílí. Ovšem, velmi dobře. Viděli jste, že ji trefil absolutně přesně do pravé poloviny křídla. Ta P8 prostě nemá jedinou šanci. Tak takhle nějak to měl udělat i Phantom. A bohužel, buď to neměl rychlost, či nějaký problém tam zřejmě byl, nevím, neumím říct, ale ten se s ním vypořádal velmi dobře. No, jak to vypadá se Sověty? Oho, vypadá to velmi, velmi špatně. Vidíte, že byli doslova do písmene rozsekáni na hadry. My si to malinko zrychlíme, počkáme si na toho Jaka 9, který je posledním z enemáků a vidíte, že za ním jde krásně celá šňůra vlastně toho zbytku týmu modrých, budu říkat, tak ty si ho chtějí prostě vyzobat, to je jasné. No a Jak 9 co dělá? No samozřejmě táhne se k letišti, což je dobrým zvykem poslední dobou. Proč taky nakonec ne? Ještě si to zrychlíme, už nám chybí 2 minutky do konce hry. Jsem zvědav, jak ho Dane strestá. Jestli ho strestá. Je to Jak 9Bčko. Je to poměrně rychlý letoun, nicméně kvalit Spitfirea, bych řekl já, nedosahuje. Snaží se dělat jakési esička. Sice to nechápu, ale... škoda. Nevím, jestli tam něco sedlo nebo nesedlo. Teďko na to blízko už to je horší, no. Teď ten Spitfire, jak má velkou rychlost, tak je to problém, no. Je to velký problém. Ale. Zásah. Chtějí mu ho vyžrat? No, nicméně, nevyžrali. Kobra. Viděli jsme, jak se tam mihnul ten granát, tý 37 okolo Dana. No tak to nebylo vůbec špatné. Dane tam má 4 kousky. Pěkný, pěkný, pěkný. Dá se říci, že s těma spojencema i Britama se teďkon dá létat mnohem lépe, než tomu bylo před několika měsíci. Tak takovýhle krátký záznam je to úplně nejlepší. Je to hektický prostě, flak, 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 jsou tam 4 kousky a skončili jsme. Viděli jste, že se Spitfirem F Mark 9C se dá udělat velké divadlo? Což je dobře, protože mnoho lidí stále ještě nadává na ty stroje. Já považuji Spitfire za poměrně solidní. Líbí se mi to letadlo jako vzhledově. Pochopitelně Spitfire je opravdu krásné letadlo. Povedený design, nadčasový. Já aspoň si to tak myslím. Nemá to moc chyb. Spitfire je spíše takový letoun do takových těch psích soubojů, rychlostí příliš nevyniká, zase má jiné výhody, to znamená stoupá velmi solidně, zatáčí velmi solidně, ovšem samozřejmě ne na každé letadlo tohle to platí. A pokud váš soupeř zná slabiny tohoto letounu, tak je dokáže využít ve svůj prospěch. No, já myslím, že by to stačilo, protože krátká videa jsou ta nejlepší, co může být. No a někdy u dalšího naživo či záznamu, nevím, co bude dřív, se zase těším s vámi naslyšenou. Ahoj!